Čauky mělky, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude dlouho očekávané video o dubajské čokoládě. A na konci pak mám menší vyjádření. Takže mám tady dvě, mám jednu, která se jmenuje Dubai Chocolate Cake, takže prostě cake, dort, a normální dubajskou čokoládu. Kdyby vás zajímalo, kde jsem je koupila, tak u Vietnamců, tuhle za 125 korun a tuhle za 25 korun, no. Nebo 24, teď si nejsem přesně jistá. OK, jdu to prostě rozbalit a to vypadá hodně pěkně, vůbec nevím. Voní to, nevím, čokoládově. OK, jdu to ochutnat. Tak to je mega dobrý. Koukej tam. Takhle je to naplnění. A strašně to je strašně dobrý. Tak já jdu sníst a jdeme na další. OK, ještě to jídám. A máme tady druhou, tu čokoládu. Já to se malinko bojím, protože vůbec nevím, jak to bude. A já už jsem u Vietnamců jednou zkoušela dubajskou čokoládu a byl to teda obrovský fail. Jako obrovský, já vám pak možná dám fotky, pokud někde najdu, nebo kus vydám. A to nebylo dobrý. Takhle čokoláda. A jdeme ji rovnou ochutnat. No. První jako rozlomíme, ať nevypadá to nějak šokující. A ještě doufejme, že je to dobrý. To mi třeba hodně chutná. Jenom mě trochu mrzí, že to chutná třeba jako klasická Milka. A že prostě to není nějak speciální. Prostě nic. A takže nakonec vyjádření bude v dalším videu. To je konec videa. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr a čau.